Ale hlavně znáte ten výsledek, protože je to další medaile pro Českou republiku, další medaile pro biatlon a my se moc těšíme, že Ondra Moravec zítra ve smíšené štafetě zkompletuje svoji sbírku medailí, protože už má stříbro a bronz, tak zítra to snad bude to vytoužené. Přátelé, Česká republika díky Ondrovi Moravcovi dneska má už 6 medailí, 1 zlato, 3 stříbra, 2 bronzy. Co tomu říkáte? A rozhodně se nekončí, protože zítra nejenom smíšená štafeta, ale také Martina Sáblíková. Dnes jako každý den samozřejmě také 4lístek, ten rozhodně chybět nebude a nechybí. Pozor, kdo tady taky s námi je, tak to je dáma, která soutěžila v Soči, bojovala o medaili ve finále, v té první části finále, dokonce byla na prvním místě, nakonec je to 9. příčka a jmenuje se Nikola Sudová. Ahoj, Niky. Ahoj všem. Tak jaký to tam bylo? Takový hezký, no. Hezký, ty už jsi byla na 4. olympiádě, byla třeba z tvýho pohledu nejlepší jako organizačně a tak dále, atmosférou? Tak mně se dost těžko porovnává, každá ta olympiáda byla v něčem jiná, navíc my tím, jak náš sport je vždycky strašně na začátku, tak nestíháme chytit takového toho olympijského ducha. Ale troufám si říct, že tahle byla jedna z povedených, nebo aspoň mě se hrozně líbila, protože ta naše vesnice měla více sportovců, více těch sportů a tím pádem jsme tam měli výborný kolektiv a mělo to super atmosféru. 9. místo, Nikola byla v Turíně 6., předtím v Salt Lake City 19., potom ve Vancouveru 16. Říkám to nemůže držet se to samo. Jo, tak nějak to všechno bylo. Tak nějak to bylo, takže 6. v Turíně, tam trošku jakoby nezahráli dobře rozhodčí, protože tam to mělo být výš. No a teď 9. místo, tak co, už jako pominulo takový to prvotní zklamání, protože ty jsi tam měla bojovat o medaily, už to bereš pozitivně? Tak já jsem to brala pozitivně, mně se ten den závodilo strašně dobře, já jsem prostě chtěla tu medaili. Já doufám, že tím, že jsem jednu finálovou rozjížďku vyhrála, takže jsem dokázala, že jsem jako na ní měla, že jsem fakt natrénováno, měla dobře. A že hold prostě ten náš sport je hodně technický, je o chybách a já jsem tam potom prostě ty chyby měla, no. Já si možná jednu chybu, jako víc ne. Jirka Helcl říkal, že sní svoji helmu, jestli nebudeš ve finále. Nevíš, jestli jí snět, tu helmu? Nevím, jestli jí snět, ale doufám, že až ho uvidím, takže ji přede mnou sní, klidně mu na ní koupím i kečup. Dobře, tak to určitě si rádi natočíme, pak vám to ukážeme. Takže kluci a holky, Nikola Sudová tady bude s námi na pódiu, má pro vás připravené diplomy, protože zástupce jednotlivých škol budeme odměňovat pod pódiem medailemi, na pódiu diplomy a Nikola tady není sama, je tu s ní i její trenér Radek Herod. Ahoj Radku. Ahoj, aspoň něco. Tak ty už jsi tady s námi byl, tak pochválil si Nikolu za to 9. místo, nebo si ji spíš jako lehce vyčinil? Já jsem ji pochválil. Jako, byly tam chyby, ale dělám maximum. A navíc, jak říkala správně, tak tu první finálovou jízdu vyhrála, takže ukázala, že když chce, tak umí být nejlepší na světě. Přesně tak. Chtěla i v té poslední jízdě, nebo ne? Ona chtěla pořád, ale už to bohužel, jak se říká, tam chybělo trochu toho štěstíčka. Tak určitě. Tak určitě, ale tak jako tím to nekončí a Nikola má šanci zase za 4 roky, je tady olympiáda, může jet na 5. Je to varianta? Varianta možná jo, ale já si myslím, že moje tělo už si myslí trošku něco lehce jiného. Tak to neznáš dokonale svoje tělo, já myslím, že to ještě vydrží 1-2 olympiády. Podívej se na Björndalena. Tak dámy a pánové, jdeme vyhlašovat jednotlivé školy. A jako první zamíříme do Jihočeského kraje, do města, které mám velmi rád. A je to Jindřichův Hradec, takže základní škola Jindřichův Hradec. Já to natáčím celý. 2 zástupkyně a 1 zástupce už se míří. Jak bylo vidět teď z gesta jedné z dam, tak dámy to mají evidentně pod palcem. Muž dostal pokyn, aby šel první, tak hned zrychlil a přidal do kroku. Podstatné je, že všechny 3 už tady pěkně máme. Gratulace od Nikoly a od Pindi také kuřecí Jágr. Plišový Jarda Jágr, který dneska snad přidá 3. gól na turnaji a pomůže tak ve federálním derby. Tenhle plišák se bude dneska při fandění hodit. Rozhodně, rozhodně. Ahoj. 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 Ahoj, tak víte to, že tohle je Nikola Sudová, která byla 4krát na olympiádě? Jo.
Znáte ji, jo? A chtěli byste taky jednou být na olympiádě, na té opravdu rozsvětlé olympiádě? Možná, nevím. Nevíš ještě, jo? Nevíš? Nikola, Případně taky asi by 4krát. měli se o to pokusit, ne? Jo. Že jo? Ano. Určitě, jen si vybrat správný sport ještě. Jaký sport by to byl, kdyby si jel na olympiádu? V čem pak? Já nevím. Máš ještě dost času. Ty v tom máš zvážit? jasno? Chtěl bys si soutěžit na olympiádě? Ne, Vůbec nechtěl, jo? A proč ne? já nevím, mě to netáhne nějak. Takže vůbec sport tě netáhne, nebo olympiáda? Olympiáda. Olympiáda, tak tohle říkali snowboardáci taky a podívej se dneska. Jak to tam Dneska je sypalo. olympiáda hodně zajímá, jo, takže já si myslím, že ještě můžeš změnit názor. Uvidíme, jestli to tak bude. Děkujeme moc, že jste dneska sportovali, dneska soutěžili. Základní škola Jindřich Úhradec. Nemůžu tleskat. No teďka první. A jdeme na další školu. Já jsem pro. Pojďme, Jsi pro? pojďme do Pardubického kraje. Pardubický Pak jsme- kraj a to znamená, že teď budeme tleskat v základní škole Litomyšl Zámecká. To máš. Tak to řekni. Další 3, jestli jsem dobře viděl. A 2 zástupci, 1 dáma, tentokrát v čele. Budou zastupovat svoji školu. V jakých disciplínách jste zastupovali dneska tady v olympijském parku? Co jste dneska stihli vyzkoušet za sporty? Tak stihli jsme biatlon, hokej si zahrát a zabruslit. S jakou úspěšností si dneska střílela na biatlonové střelnici? No, dala jsem z 5-3. Z 5-3. To je slušný výsledek. To je Ole Einar Berdálen. Ano. Jarda Soukup dneska taky střílel sice dobře, ale na poslední položce Kde je Roman, už vole? taky míjel. Chtěla bys být biatlonistkou? Kam šel Roman? No, asi ne. A co bys chtěla být? Já bych chtěla spíš na letní olympiádu. V čem? Ve skoku do dálky. Ve skoku do dálky, pozor, to bychom potřebovali. Už nějakou dálkařku, která bude skákat třeba přes 7 metrů. Kolik skočíš teď? 3,5 metry. Tak ještě znova 3,5 a myslím si, že budeš získávat olympijský medaile, až vyrosteš. Co ty? No to já spíš taky na to. Můžou jít jenom V čem? Fotbal. A fotbal na té olympiádě zatím je tak jako trošku v ústraní, viď? Takže hlavně na mistrovství světa, ne? Kdo? Když se koukat letos na mistrovství světa. Budu fandit. Komu? Čechům. Ty tam nebudou. Tak nevadí. Někomu jinému. Třeba Brazilcům, ty budou doma. I při mistrovství světa se dá fandit, Čechům jenom nebudou hrát, no tak hold, nedá se nic dělat. Tak to klapne, snad to se příště, tam je to hodně našlapané, fotbalový světový šampionát. Jedna z vůbec nejsledovanějších sportovních událostí každého roku, kdy se ten obrovský fotbalový svátek koná. Budeme držet palce, ať na olympiádě i na světovém fotbalovém šampionátu se ukáží zástupci základní školy Litomyšl Zámecká. Tak a zůstaneme v Pardubickém kraji a teď půjdeme za základní školou Komenského Skuteč. No jo, teplo. Oni to pouštějí, Jo, ty jo. To bude to. Já tam jenom skáču na No, já taky. Počasí podobné, jako bylo dneska v areálu Laura. Tam také hodně nasněženo, hodně se to sypalo z nebe, ale přineslo to českou radost, tak snad i takhle bude podpořen český tým. Tak viděli jsme, že jste poslali našim olympionikům obrazovou pozvánku, kterou jste natočili. Jak sleduješ olympiádu? Přes co? Hodně, jako stíháš On úplně má v všechno? kuse díru. Tam je se jenom Měl jsi kroužky. zlatý závod Evy Samkové, Jasně. stříbrný závod Gábiny Soukalové, Jo? závod Nikoly. Taky by si snědla helmu kvůli tomu. No, asi jo. Asi jo, no tak to si pak můžeme dát spolu, až přijde kolega Jirka Helcl. Co ty, jak jsi tady dneska zazávodila? Bylo to úžasný. Jo, a co úplně nejlepší? Asi biatlon. Biatlon. A jak jsi střílela? No, dala jsem 3 z 5. 3 z 5, to je slušný, to je 60%, to je dobrý. To je lepší než 2 z 5 třeba. Tak, a co ty? Co ty? Asi nejlepší byl hokej. Dala jsem na biatlonu
4 z 5. No, 4 z 5 na biatlonu. A hokej, ženský hokej, taky už chybí málo, aby český ženský hokej byl na olympijských hrách. A v Soči se začíná rozhodovat, dnešním dnem už to tam jede hodně z ostra. No, Nikolo, slyšeli jsme, že to bude chtít víc toho kečupu, protože je tady dost ochotných, aby jedli helmy, tak nám dej vědět, ať se do toho můžeme zapojit, stejně tak jako základní škola Komenského Skuteč. Děkujeme. A přesuneme se trošku na západ, do kraje Plzeňského a půjdeme za základní a mateřskou školou Mirošov. Mám dost místa, mám 23 dílů. Ne, jenom jediný, my tam můžeme mít to, která nemá se sebou nic společného. Končí boj a čas vítězství začíná. Už vítězství zásady má. Na stolí bude stát jak v tu chvíli. Podívejte se na Myšpulína, jak to rozjel tady. To dostává do baru. Taky. Jste nahoru nasekaný. Mě už bolí ruka. Mimochodem Myšpulín, Pipinka, Pinďák i Bobík mají narozeniny. Pozítří tady budeme ve 3 hodiny odpoledne slavit narozeniny 4lístků a taky pana Němečka, který 4lístek vlastně vytvořil a stále ho kreslí. Tak jste zváni sem do olympijského parku. Rozhodně se můžete přijít seznámit s autorem 4lístku a samozřejmě také dojít pro podpis, stejně tak jako si poslechnout kapelu Five Angels. Základní škola Mirošov tady dnes s námi rozhodně nechybí. Pojďte trochu dopředu, jste nám tam takový schovaní, skrytí vzadu. Ahoj, ahoj. Jak to šlo dneska? Pěkně od ruky, pěkně od pušky? No, tak biatlon mě bavil a bylo to dobrý docela. Víc na to, že jsem střílela poprvé, ale Brusle. Brusle tolik neklaply, tam to úplně nebylo ono, chápu to dobře. Jo. Tak vidíme to i na olympiádě, v short tracku se padalo, dneska zase spadnul olympijský vítěz, nic dramatického se neděje. Máme tady takovou tu malou soutěž v úspěšnosti ve střelbě, tak jaké byly zásahy? No tak na to, že to bylo poprvé, tak jsem měla 2 z 5. 2 z 5, tak to je Jarda Soukup na poslední položce. Ano. Co ty? Co tě dneska nejvíc bavilo? Biatlon a bruslení. Biatlon tady prostě válí, doslova a do písmene. Co střelecká úspěšnost dneska v biatlonu? 5 z 5. 5 z 5! 5 z 5! Jako Ondra Moravec. Tak, tak. Tak, co ty? Co tě tady nejvíc, co se ti nejvíc líbí v olympijském parku? Tak nějak všechno. Všechno, moderátoři třeba. A tak jo. Taky, viď, jako jde to. A hlavně tamhle ten je dobrý. No a byla jsi někdy na olympiádě? Se podívat, nebyla? Chtěla bys? No, tak možná podívat, jo. Podívat, a soutěžit ne, jo? Jsi jako nevěříš takhle, jo? To bys měla, že, Nikolo, že bys měla věřit, to je ještě spousta času na tom zapracovat. Katka Neumannová říkala, že ještě snad v 11, 12 letech vůbec nestála nikdy v životě na běžkách do té doby a je olympijskou vítězkou. Co ty? O té sebedůvěře taky mluvila Eva Samková, olympijská vítězka. Biatlon je nejlepší. Biatlon je nejlepší. A budeš sledovat hokej dneska? Hokej, jestli budeš sledovat dneska. Rozhodně. Jak to dopadne? Slováci to vyhrajou určitě. Slováci to určitě vyhrajou, jo? Fakt, jo? Jsi jako pesimista, jo? Nebo jejich fanoušek? Počítám s tím i s tím. Připravený i na ten kladný výsledek, kdyby náhodou. Doufejme, že tady bude úplně plno. No ne, tak já už jsem převzal trošku jazyk tady kolegy. Nemůžeme být takhle pesimistický. Takhle, buďme optimisti. Tak. My budeme, ano. Tak gratulujeme a přejeme hodně štěstí do základní amatérské škole Mirošov. Ještě máme 3 školy, teď 2 z Královéhradeckého kraje, takže půjdeme do Hostinného na základní školu Karla Klíče. Takže jenom my. No, co? Ti, kteří otevírali brány olympijského parku během dnešního dopoledne.
už spěchají na pódium, tak aby si převzali nejenom diplom, ale samozřejmě také gratulaci a já věřím, že i pochvalu od Nikoly Sudové a čeká tady také plišový kuřecí Jarda Jágr, kterému už je 42 a 1,5 dne. A snad to zase půjde pěkně hezky od ruky. Myš Pulín přichází gratulovat. A vy pojďte hezky k nám, prosím, ať vás dobře vidíme. A nejenom my hlavně, ale ti, co jsou tady s vámi v olympijském parku. Unavení po dopolední? Tak určitě. Co hokej dneska večer vyhraje? Jo. Já myslel tak určitě, jsem doufal, že to udržíme hezky. Kolik to dneska bude? Tak jsme bratři, tak podle mě 3-2 pro Čechy. Že necháme teda Slovákům 2 góly, jo? 3-2, dobře, tak to je takový fair play. Jak to vidí dáma? Tak asi 2-3 taky. Tak. Pro nás nebo pro Slováky? Určitě pro nás. Pro nás, dobře. Jak to vypadalo dneska? Bylo to vždycky pro tebe v tom dobrém slova smyslu? Šlo ti to, ať už si dělala cokoliv? No tak, jo. Ale ano, tak co to bylo? Co jsi vyzkoušela? Co šlo víc, co šlo míň? Tak brusle šly dobře, to mě bavilo, hokej mě taky bavil, až na ty běžky, to z začátku bylo. Ty máš dneska v rukou Jardu Jágra, budeš s ním dneska večer fandit, od 6 hrajeme ze Slováky. No to jasný. 2-1 to bude? Já si myslím. 2-1. Na koho ještě rád sázíš tady v českém týmu? Koho máš kromě Jardy Jágra v oblibě? Kdo se ti líbí? Ať už je to Volman, Ondra Pavelec, nebo může i Tomáš Plekanec, Patrik Eliáš, který je ještě trochu nemocný pořád. Nedvěd, Petr Nedvěd. Petr Nedvěd, 42 na zkušenost sázíš. No. Jarda Jágr na svém facebookovém profilu se vyfotil právě s Petrem Nedvědem a dal k tomu titulek, že jim jde dohromady 84 a s komentářem neuvěřitelně to letí. My hlavně budeme držet palce, aby mu to dneska létalo pěkně od hole směrem do slovenské branky a vám samozřejmě, aby vám to létalo, ať už se pustíte do čehokoliv, ať už budete létat ve vzduchu nebo po ledě, případně po sněhu. Ať vám to dobře jezdí. Přejeme celé základní škole Karla Jaromíra Erbena. Karla Klíče do Hostinného přejeme hodně štěstí. Díky moc. Zůstaneme v Královéhradeckém kraji a půjdeme teď, přichází